Želáme príjemné popoludnie všetkým divákom RTVS a priaznivcom jazdeckého športu. My sa nachádzame na závodisku v Bratislave, ktoré v tejto sezóne hostí svoj 50. jubilejný ročník. No a dnes nás čakajú prvé dva klasické dostihy. Jarná cena Kobíl a Veľká jarná cena. Okrem toho sa ale môžete tešiť aj na jarnú mílu a Veľkú májovú cenu. Víťazkou 32. jarnej ceny Kobíl JSB Match Diabolo sa stala kobila She Free v sedle s jokejom Jiřím Palíkom. Ja vám srdečne blahoželám. Aké sú pocity takto krátko po víťazstve? Děkuji pěkně. Tak super, když vyhráte takový velký dostih, tak je to vždycky krásný a hlavně ona byla, řekněme, outsider dostihu, nepatřila mezi ty nejlepší koně, ale z pocitu ukázala, že to bude dobrá kobila letos. Vďaka čomu ďakujete alebo vďačíte za to víťazstvo dnes? Čo vám dopomohlo k tomu víťazstvu? Že jsem na ní seděl, no to ale ne, říkám, co je hlavně důležitý, byl rychle běžený dostih, že se to pole roztáhlo a prostě se tam ukázala ta klasa, že ty špatný koně zůstali stát a ty lepší prostě přijdou ze zadu, takže mě to vyhovovalo, takhle, jak to bylo. Tá konkurencia bola naozaj dnes veľmi silná, mali sme tu aj kobily z Českej republiky. Ak by ste mali porovnať tú konkurenciu Slovensku a Česku, ako by ste ju dnes zhodnotili? Tak říkám, ta česká konkurence byla daleko silnější, hlavně co byly velký plus pro ně, pro ty kobily, oni už běhali, měli dostih v nohách. Moje první start letos, tak jsem ani nepočítal, že by takhle dobře zaběhla. Právě proto ju to hodně zvedá nahoru. Vy ste veľmi skúsený žokej, na konte máte množstvo víťazstiev. Je to jen klasický dostih vždy výnimočný? Tak samozřejmě klasika je vždycky výjimečná, protože se to počítá do chovu, ale jak říkám, každý vítězstvo se počítá, je to jedno, jestli je to velký nebo malý. Ja vám srdečne blahoželám. Ďakujem pekne. Neúprosne sa nám blíži druhý klasický dostih, ktorý je zároveň aj prvým dostihom trojkoruny a jedná sa o 32. Veľkú jarnú cenu spoločnosti KK Metal. Rovinový dostih listed na 1700 metrov určený pre trojročné kobily a žrebce s celkovou finančnou dotáciou 25 000 eur. Jedinou kobylou v silnej konkurencii žrebcov v rámci Veľkej jarnej ceny je kobila Escadra Zero a ja vítam v štúdiu jej trénera, ktorým je Václav Luka mladší. Vy ste sa rozhodli prihlásiť kobylu Escadra Zero do Veľkej jarnej ceny, aby si nekonkurovali z Asturias v jarnej cene kobyl. S odstupom času bolo toto rozhodnutie správne? Tak Asturias málem vyhrála. S Escadrou to bylo v plánu, protože bychom chtěli srovnat s hřebci, takže původní plán byl nekonkurovat si, ale i zároveň vyzkoušet i konkurenci v konkurenci hřebců. Kobila Escadra Zero zabehla vo svojej kariére už niekoľko dostihov, dokonca dostihy vo Francúzsku, pripísala si aj víťazstvo v Prahe. Aké sú jej šance dnes? Akú má formu? Já myslím, že kobila v pořádku, nicméně jdeme s velkou pokorou, jdeme jako outsideri, takže já myslím, že nemáme co ztratit a to porovnání bude zajímavý do budoucna, do celé sezóny, takže já si žádný šance v podstatě nedělám, nicméně chci mít to porovnání. Ako kobila má v tomto dostihu o 1,5 kg ľahší handicap. Myslíte si, že toto bude práve jej výhodou? Já si myslím, k tomu jsem také přihlédl, že těch 1,5 kg by jí mohlo pomoci, takže myslím si, že jistá výhoda to určitě je. Ja mám v štúdiu veľmi úspešnú, skúsenú trénerku z Českej republiky, ktorou je pani Ingrid Janáčková-Koplíková. Ja vás vítam u vás na Slovensku. Vám sa zrovna včera podarilo zvíťaziť v jarnej cene kobyl v Moste. Máte v pláne si pripísať na konto ďalší klasický dostih? Aké sú vaše očakávania? Tak určitě ty nejvyšší. Vždycky se snažím jít co nejvýš, když můžu. Ale je to určitě kvalitně obsazený dostih. Myslím, že to má dobře připravený paní Kubovičová. Ten kůň se mi líbí, líbil se mi už minulý rok. Takže určitě jsou tady kvalitní koně a nebude to úplně jednoduché, ale mám dva dobré koně, takže doufám, že se tam někde zamotají vpředu. Vy máte na štartovnom poli žrebce Gabon a Vodníkov. Tí absolvovali sezónu nielen v Čechách, ale aj vo Francúzsku a myslím, že celkom slušne majú mnoho dobrých výsledkov. Ktorých si myslíte, že dnes sa predvedie lepšie z nich dvoch? Ono je to těžký. Ta dráha je specifická, pro Vodníkova bude určitě ta dráha mnohem lepší, ale Gabon je třídovější kůň, takže všechno záleží u Gabona na startu. Musí být rychle na nohou a dobře se tam sedět. Pak už si myslím, že ten Gabon toho Vodníkova může klidně zdolat, ale Vodníkov si myslím, že jemu hraje víc ta půda i ta dráha.
Vy ste skúsenou trénerkou, máte na svojom konte mnohé víťazstvá z Francúzska, dokonca zo Saúdskej Arábie, z Čiech. Ako by ste zhodnotili tú slovenskú kvalitu koní a jazdcov? Tak myslím si, že je to tak podobně jako u nás v České republice. Určitě se kupujou sem dobrý koně, ale myslím si, že největší problém jak v Česku, tak na Slovensku jsou tréninkové podmínky. Musím říct, že ty zkušenosti z ciziny nebo tady jsou opravdu velké a podle mého hlavní roli je to, kde trénujete. Takže to je ta hlavní příprava toho koně a pak se může vyhrávat, když ty koně máte dobrý. Víťazom 32. veľkej jarnej ceny sa stal žrebec Gabon, no a v sedle s žokejom Tomášom Lukáškom. Aký je to pocit vyhrát dostih trojkoruny? Je to velmi pěkný pocit, měli jsme to dobře rozehrané, jako myslím stájově. Jednoho rychlejšího koně jsme poslali dopředu pro toho mýho lepšího a taktika se nám vyplatila a jsem za to velmi šťastný. Ak by ste mali zhodnotiť celý ten priebeh, vy ste suverénne zvíťazili, ale ak by ste ho mali popísať od štartu až po cieľ, bol to náročný dostih? Nebyl, odvíjel se podle taktiky, náš první kuň udal tempo, který nám vyhovovalo a my jsme si jeli prakticky svůj dostih, takže dostih to byl velmi lehký. Vy ste stajňovou jednotkou Ingrid Janačkovej Koplíkovej a s týmto koňom sa už asi tiež poznáte. Je to vašou výhodou? Určitě je to výhoda, znám toho koně z práce, posledně šel velmi pěkný galup a já jsem si na dnešek věřil. Ste naozaj skúsený jockey, zimnú sezónu trávite, dokonca aj v Katare. Ak by ste mali zhodnotiť tú kvalitu, ktorú tu na Slovensku máme, ako ju vidíte? Tak je to vždycky o penězích a o všem tom, co je okolo, ale slovenský i český turf je na dobré cestě a nejde úplně srovnávat s Katarem nebo s Dubají, protože tam jsou finanční prostředky někde úplně jinde. Ale líbí se mi, drží se tu standard, vozí se co rok lepší koně, takže já jsem za to rád. Mám u mňa v pedoku v štúdiu majiteľa koňa Gabon, ktorým je pán Jozef Dufek. Ja vám srdečne blahoželám hneď takto z úvodu. Aké sú pocity byť majiteľom víťazného koňa trojkorunného dostihu? Děkuji moc, dobrý den. Jsou to samozřejmě ty nejkrásnější pocity. My jsme strašně rádi jezdíme do Bratislavy, protože tady to starohajské se nám strašně líbí. Neměli jsme minulý rok na to tady úplně koně, ale věřím, že letos jsme se tady na to trošku chtěli připravit a na ty velké dostihy sem jezdit. A samozřejmě jsme rádi, že Gabon to takhle krásně zvládnul. Jak teďka říkal pan hlasatel, v rekordním čase 1700 metrů dráhy. Aké je to z pohľadu majiteľa? Ako prežívate takýto dostih? Predsa len je to klasický dostih. Ako vidíte tú konkurenciu možno, ktorá tu dnes bola? Viete to aj vy posúdiť? A aké ste mali očakávania? Musím říct, že jsme tam viděli jako minimálně 2-3 jako hodně dobrý koně tady, co běhali už na Slovensku, co tu dráhu tady znají. Gabon měl trošku nevýhodu, že naposledy běhal v únoru, ještě tady neběhal, on je to spíš, si myslíme, teda kůň na větší ovály, ale zvládnul to fantasticky, jak on, tak Tomáš Lukášek. Aké budú so žrebcom Gabon ďalšie plány v tejto sezóně? No, abych řekl pravdu, on původně měl jít velkou jarní v Čechách za týden, ale tam máme připravené další 3 koně, takže jsme se rozhodli jako rozdělit tu naši pětici. Věděli jsme, že ten druhý kůň vodníkov, že s tím asi trošku bude mít problém, to je spíš kůň na 13, 14 do 1500 metrů, ale zase myslím, že udělal skvělej dostih pro toho Gabona a vyšlo to úplně perfektně. A další program, ještě jsme si říkali, že uvidíme, jestli něco nedáme za týden, ale necháme ho teď asi odpočívat, aby se připravil na další velký dostih. Ako hodnotíte atmosféru dnešných dostihov? Predsa len z toho pohľadu majiteľa už teraz si môžete naozaj vydýchnuť a dosiahli ste to, čo ste asi aj chceli dosiahnuť a je to asi aj takým snom. Tak ako sa vám tu dnes páči? Jako každý majitel sem jede s tím, že chce překvapit, chce zvítězit, nám se to podařilo. Musím říct, že sedlo krásné počasí, skvělá návštěva, tady ty lidi skvěle fandí. To já tady říkám, když už dostanu prostor k rozhovoru vždycky, takže je to tady strašně příjemný a rádi se sem budeme znovu vracet. Ďakujem veľmi pekne a opäť srdečne blahoželám. Samozrejme, ďakujem vám. Naschledanou. My sme vyspovedali majiteľa víťazného koňa Gabon, žrebca, ktorý zvíťazil vo veľkej jarnej cene a myslím si, že je na mieste privítať v štúdiu aj riaditeľa závodiska pána Mariána Šurdu. Ja vás tu vítam, závodisko oslavuje svoju 50. jubilejnú sezónu. Aké boli tie prvé klasické dostihy z vášho pohľadu? Tak ja som spokojný, lebo prišlo do 3000 divákov, počasie bolo ideálne, teší ma, že sa
aj slovenské farby dokázali presadiť, špeciálne Zuzka Kubovičová, ktorá je dlhodobo našou najlepšou trénerkou. Vyhrala jarnú cenu Kobyl prvý raz v kariére. Vo Veľkej Jarnej obsadila s Balšoj Balanke druhé miesto, aj keď ten Gabon bol zrejme nad jeho sily, ale to je kôň, ktorý dokázal výborné kvality aj vo Francúzsku. Čiže myslím si, že dnešný deň je vydarený a hlavne je to akousi generálkou na medzinárodný meeting Tour v Gala, ktorý je na programe 2. júna a dá sa povedať, že je to najvýznamnejší dosťový festival, ktorý dávno prekročil hranice Slovenska. No a potom sa všetci tešíme na 14. júla. To je slovenské cvalové derby, to je ten druhý hlavný magnet sezóny, lebo derby má aj najvyššiu dotáciu výhru počas celej sezóny 50 000 eur. No a na jeseň nás čakajú Oxford Leisure, no a potom na záver 3. novembra je ukončenie sezóny v Bratislave v Starom Háji. Závodisko oslavuje 50 rokov, vy ste si toho spolu so závodiskom už čo to prežili. Ak by ste mali opísať tú cestu, kam sme to ako Slovensko dotiahli a kde sa momentálne možno nachádzame? Ja som na to pyšný, lebo my sme vlastne boli dlhé roky vlastne vidieckou centrálou Prahy a tak ďalej. No a všetko sme naštartovali v 74. roku, keď sme vznikli ako profesionálna dostihová organizácia. No a potom významný milník nastal v roku 89 po zmene spoločensko-politických pomerov, no a najmä so vznikom Slovenskej republiky v roku 93, keď sme pripravili celý seriál 5 klasických dostihov a myslím si, že závodisko Bratislave je dnes pevnou súčasťou medzinárodného dostihového priestoru a nás to nie len zaväzuje, ale je to pre nás aj taký záväzok do budúcnosti a dúfam, že aj táto sezóna, ktorá prebieha v znamení oslav 50. výročia, sa nám vydarí.